No a seš uvězně, a je to. Pojď mladí mezi nás, tady místo pro tebe. Já jsem tam, jako když jsem tam, to A vroucně. Takže já to vidím. Ale tady to je Ne. Ale jsi se hlavní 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 hlav
Berej skoro, chceš taky kosičku, aby ty to víšku chytla. Chceš kosičku, já mám to. Hele, Irene, kdyby si chtěla pohodlněji. My ti děláme tak, ale abys kamer. Yeah.
Zdravu ti, jo, budíš. Budíš, Ježíšku. Dobrá oprava. 30. Košíkovna. 30. To je. Režnováci. Režnosti Američani. No už tam nic nebylo. Má na to 30. 30? Mám jsou vevnitř ty kuličky, ale to by musela rozpít. Ale ty bubliny už tam nebyly. Jo, ona by nevypila bublinku.